Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme tím, jak City Fink zničil sny západu. Je tu Filip Rozentál v překladu pro zvědavce. Prezident Čínské lidové republiky Xi Jinping během své návštěvy Francie neudělal žádné strategické ústupky. Výsledky dvoudenní návštěvy čínského prezidenta Xi ve Francii komentují západní média bez zjevného nadšení. Čínský prezident Xi Jinping v úterý opustil Francii po dvoudenní cestě, během níž nenabídl žádné zásadní obchodní ani zahraničně politické ústupky, a to i přesto, že na něj francouzský prezident Emmanuel Macron naléhal ohledně přístupu Číny na čínský hospodářský tech a otázky Ukrajina, uvedla agentura Reuters. Pozadí. Čína se rozhodla, že bude pokračovat ve své činnosti. Xi Fink navštívil evropské země poprvé po pěti letech s výjimkou návštěvy Ruska v březnu 2023. Dne 5. května přijel do Paříže na jednání s Emmanuelem Macronem v Elizejském paláci. Francouzský prezident pak chtěl dát na důvěru tím, že čínského prezidenta pozval na turmalé v Pirenejích. S jehněčím a sírem se Emmanuel Macron pokusil o kouzli čínského sítím Pinga v Pirenejích. Běžel titulek v agentuře Reuters, aby poukázal na neúspěch francouzského prezidenta. Večer 7. května si přicestoval do Srbska, kde se spolu se srbským prezidentem Alexandrem Vučičem zúčastnil slavnostního ceremoniálu o příležitosti 25. výročí bombardování čínského velvyslanství v Bělehradě vojsky NATO. Od 8. do 10. května je čínský prezident v Budapešti, kde jedná s maďarským premiérem Viktorem Orbánem. Proč Francie, Srbsko a Maďarsko? Před 60 lety se Francie stala prvním velkým západním státem, který navázal diplomatické vztahy s Čínskou lidovou republikou na úrovni velvyslanců, přičemž francouzsko-čínské vztahy jsou dlouhodobě v popředí vztahu mezi Čínou a Západem. Srbsko je hlavním strategickým partnerem Číny ve střední a východní Evropě a je známé jako železné přátelství. Maďarsko je zase pro Čínu rovněž důležitou zemí v regionu a klíčovým partnerem při prosazování čínské globální iniciativy. Námořní tlak není možný. Před večer návštěvy si Timfinga ve Francii byly uvedeny tři hlavní úkoly pro jednání Emanuela Macrona s čínským vůdcem. Za prvé, Evropané jsou znepokojeni vážnou nerovnováhou v obchodu s Čínskou lidovou republikou. Podle šéfa evropské diplomacie Josefa Borella dosáhl loňský obchodní deficit 291 miliard eur, což představuje 1,7 HDP EU. Evropská komise je znepokojena zejména přílivem elektromobilů z Číny. EU po vzoru Spojených států tvrdí, že čínští výrobci elektromobilů požívají nepřiměřené konkurenční výhody v důsledku rozsáhlých dotací, které jim poskytují čínské úřady. Sijtin však prohlásil, že problémy s nadbytečnými kapacitami v Číně neexistují z hlediska komparativních výhod nebo globální poptávky. V Evropě se to projevilo tím, že pokrok v jednáních o této otázce je nyní velmi pochybný. Pokud jde o druhou otázku týkající se rozšíření přístupu evropských výrobků na čínské trhy, i ta skončila neúspěchem. Totež platí pro pokusy přesvědčit Čínu, aby přestala spolufinancovat s Ruskem. Je zřejmé, že Čína není ochotna opustit svůj dosud jasně definovaný postoj, že její vztahy s Moskvou nemusí být posuzovány třetími zeměmi. Číňané důsledně projevovali dobrou vůli francouzským partnerům, ale v nejdůležitějších otázkách neučinili žádné hmatatelné ústupky. Návštěva Sittinfinga ve Francii nedokázala rozptýlit chmury, které se nad dvoustrannými vztahy vznášejí, konstatuje Le Monde. Když dorazili do průsmyku turmalé na jího západě Francie, přivítala obě hlavy států vánice. Očekávané fotografování se nekonalo dodává francouzský deník, aby tak vystihl atmosféru mezi oběma hlavami státu. Čínský vůdce se na závěr návštěvy Francie stal vítězem, čímž posílil svou imič světového vůdce a odhalil slabost západních lídrů, kteří po něm žádají řešení svých problémů. Francouzské a čínské společnosti podepsali řadu dohod v oblasti energetiky, financí a dopravy, ale většina z nich není ničím jiným než memorandem o porozumění, které má zahájit spolupráci nebo obnovit dříve opuštěné společné projekty. Prezident Čínské lidové republiky má ve hře jeden trumf. V Pekingu zjevně nepřipadá v úvahu, aby rozehrával rozdíly mezi EU a Washingtonem a připravoval si tak půdu pro další zbližování, které bude obzvláště aktuální, pokud se po listopadových volbách vrátí do Bílého domu Donald Trump, který se netají svým nepřátelským postojem jak k Evropě, tak k Číně. Volba Paříže jako hlavního a prvního přístavu před Srbskem a Maďarskem se sama stala poselstvím, poznamenává komentátor agentury Bloomberg, Lionel Lauren. Zatímco poslední dvě jmenované země slouží jako výkladní skříň úspěšných čínských investic na hranicích EU, Francie se stala místem, kde Čína doufá, že překoná propast mezi EU a USA. Pozitivní retorika od na luxusní zboží nemůže zakrýt smutek, jak se francouzští a čínští představitelé dohadují, říká Lionel Laurent. Ukrajina a zničené sny západu. Ukrajina je zároveň rozsáhlou oblastí zklamání, protože Čína se zbližuje s Ruskem, zatímco Emmanuelu Macronovi opakuje, že nebude aktivně podporovat vojenské úsilí Moskvy. Tento druhý postoj by se mohl zdát pro Francii průlomový, ale ve skutečnosti je vnímán jako pouhé diplomatické přivítání. Na rozdíl od čínsko-sovětského rozkolu, který v 60. letech 20. století vytvořil podmínky pro zblížení západu s Číňany, mají Peking a Moskva zájem na tom, aby se stali oponenty řádu vedeného USA. Tím, že se Xi Jinping přesouvá na východ, zanechává v Paříži střílivější realitu sny západů jsou rozbity, schrnuje komentátor agentury Bloomberg. Pohled z Washingtonu. V Číně jsou výsledky Xi Jinpingovy návštěvy nepochybně vnímány jako mimořádně plodné. Především je to schoda mezi Čínskou lidovou republikou a Francií v otázce boji proti americké hegemonii. V posledních pěti letech měly vztahy mezi Čínou a Evropou své vzestupy a pády, mimo jiné během pandemie COVID-19 a rusko-ukrajinského konfliktu. Peking se domnívá, že je obzvláště důležité, aby Evropa dodržovala zásady, že její vztahy s Čínou by neměly být zapojeny, respektovány nebo kontrolovány žádnou třetí stranou. V této situaci čínský vůdce vyslal signál, který má ukázat, že nezávisle na vývoji mezinárodní situace zůstává neocesitelná snaha Číny rozšířit spolupráci s Evropou a podpořit její strategickou autonomii. Rozdíly v hodnotách, politických systémech a modelech rozvoje nejsou překážkou spolupráce, ale základem pro výměnu zkušeností a vzájemné doplňování. Pro Čínu je Evropa příležitostí nikoli rizikem, partnerem nikoli soupeřem. A teď je tu necenzurovaná pravda. Čerstvá čísla z USA. Miliony lidí nemohou kvůli genové injekci pracovat. Pravidelným čtenářům a posluchačům jistě neunikly průběžně zveřejňované statistiky úmrtí, poškození zdraví či pracovní neschopnosti. Které několik posledních let bedlivě sleduje datový analytik Ed Down se svým týmem. Již měsíce po aplikaci covidových injekcí zaznamenal jasnou korelaci mezi podáváním injekcí a nárůstem úmrtí či pracovní neschopností. Průběžně sleduje údaje pojišťoven, které zaznamenávají zejména údaje o lidech v produktivním věku. Datový analytik Ed Down v rozhovoru s Gregem Hunterem z USA Watchdog.com řekl, že se zdá, že lidé přepisují narrativ kolem poškození vakcinami. Řekl také, že jeho kolegové zjistili, že kumulativní nadměrná úmrtnost ve Spojených státech od roku 2021 přesáhla 1,1 milionu a že 33 milionů Američanů bylo poškozeno, trvale postiženo nebo zemřelo na očkování proti covidu. Škody způsobené očkování jsou přitom jen zřídka uznávány a jsou stále bagatelizovány. Americký novinář Chris Cuomo přiznává, že ho injekce poškodila a že bere Ivermectin. Expertka na COVID v úvozovkách expertka na COVID Deborah Birksová také uznává, že dochází k poškození vakcínami, ale tvrdí, že se to týká několika tisíc případů. Něco se děje se zdravím Spojených států od zavedení vakcíny a je to vážné, zdůraznil Down od zavedení došlo k o 1 milion 100 tisíc více úmrtím, než se očekávalo. 4 miliony američanů jsou navíc invalidní a přibylo 28,6 milionů lidí, kteří občas nemohou pracovat kvůli chronickému onemocnění. Poznamenal Down. Takže existuje asi 33 milionů občanů, američanů, kteří byli poškozeni, trvale postiženi nebo zemřeli na tuto vakcínu, řekl Down, který si myslí, že se to bude jen zhoršovat. Celý skoro hodinový rozhovor můžete zhlédnout v angličtině na Rumble. A nyní tu mám desetiletí zástupné války. Autorem tohoto komentáře je Zbyněk Fiala. Američtí investigativní novináři vracejí realitu do vyprávění o Ukrajině. Až na spory v kongresu o 61 miliard dolarů vojenské pomoci Ukrajině, uvedený konflikt na druhé straně světa ani před volbami v USA prakticky nikoho nezajímá. Dokonce i tak pronikavý politický komentátor, jako je Fared Zakaria, radí v CNN prezidentu Joe Bidenovi, jak zachránit kandidaturu jen pokud jde o gazu, příměří, uznání práv palestinců, obnova diplomatických vztahů mezi Izraelem a Saudskou Arábií. O Ukrajině ani slovo. Jenže tohle právě nejspíš končí. Ono totiž nejde jen o válku, na kterou si možná američané zvykli jako nezbytnou součást každodenní zahraniční politiky. Je tam také téma podvodných vnitropolitických útoků a korupce, která se týká nejvyšších míst v USA. Dokud se o tom psalo jen v alternativních médiích nebo jen v opozičním tisku, byla to senzace, která zaburácí a vyšumí. Ten řekl to a ten zas tohle. Nesmíte všemu věřit. Jenže teď se toho ujali jedni z nejlepších novinářů v zemi a začíná klasit něco podobného případu Watergate. Pro ty mladší. Jde o případ z roku 1972, kdy investigativní novináři z Washington Post odhalili utajený pokus republikánských agentů odposlouchávat před volbami demokratickou opozici. Nenechali se zastrašit a nakonec se dopracovali k lavině obvinění republikánského prezidenta Richarda Nixona, která ho roku 1974 přinutila k odstoupení z funkce teď se třese židle pod prezidentem Joe Bidenem. Proměnou Ukrajiny v zemi plné podřízenou americkému vlivu, korupci rodiny Joe Bidena z let, kdy byl viceprezidentem a pokusem to zastřít útokem na tehdejšího prezidenta Donalda Trumpa se věnují v obsáhlých reportážích Aaron Maté a Paul Speary na stránkách serveru Real Clear Investigation. Abychom redakci představili, je to jedna ze 14 redakcí skupiny Real Clear Media Group, známé jak touto investigativou, tak nejobsáhlejším výběrem zpráv a průzkumů veřejného mínění pod hlavičkou Real Clear Politics. Jde nejspíš o nejvlivnější digitální médium v USA, ve kterém najdete příspěvky ze všech politických skupin, tak říkajíc od Boltna až po Sandersa. Jen velká média si mohou dovolit investigaci, ostatní si na ní smějí jenom hrát. A jen opravdu nezávislá internetová média si mohou vybírat témata podle naléhavosti, ne podle okamžité politické potřeby. V posledních týdnech se tam objevily dva závažné příspěvky. O tom, co přineslo deset let vměšování USA do Ukrajiny, nejde o demokracii. Napsal 30. dubna Aaron Mate a o zneužití procedury impeachmentu prezidenta Donalda Trumpa k zastření obchodních zájmů rodiny tehdejšího viceprezidenta Joea Bidena napsal 17. dubna Paul Speyry. O řadě těchto zjištění jsme často psali z různých zdrojů, avšak nyní jsou doložena také velice kvalitními svědectvími z vnitřního kruhu od osob, které u toho opravdu byly. A podstatné je, že tým slibuje pokračování. Může být usnadněno vyšetřováním stejně věci ve výborech republikánské většiny ve sněmovně reprezentantů, kde to však komplikuje skutečnost, že předseda sněmovny Johnson se stal v uplynulém týdnu plně závislým na hlasech demokratické opozice, bez kterých by přišel o funkci. Výsledky dosavadních zjištění Real Clear Investigation ve věci Ukrajiny a Bidenových nyní shrnuje kolega autorů Peter Cán. Nabízím ho s nepatrným krácením. Zatímco prezident Biden a mnozí další představitelé obou stran vydávají Ukrajinu za baštu demokracie a maják svobody, Maté a Spiry odhadují, že desetiletí antidemokratického vměšování Bidena a dalších amerických představitelů dovedlo tuto zemi na pokraj zkázy a zároveň skorumpovalo americkou domácí politiku. Jejich reportáže ukazují, že Ukrajina není nezávislou demokracií, ale klientským státem Ameriky, která ji uvrhla do stále hlubšího konfliktu s Ruskem. Neomlouvá nezákonnou a vražednou invazi Vladimíra Putina na Ukrajinu v roce 2022, ale ukazuje masivní eskalaci desetileté zástupné války, kterou obě mocnosti vedou na území jiného státu. v článek z 30. dubna začíná rokem 2013. Tehdy prosakovalo povstání známé jako hnutí Majdan, které se postavilo proti notoricky skorumpovanému ukrajinskému prezidentu Viktoru Janukovičovi, jenž otálel s podpisem obchodní smlouvy s Evropskou unii, protože si nechtěl znepřátelit Rusko. Hnutí Majdan bylo brzy kooptováno ultranacionalistickými skupinami, z nichž někteří členové otevřeně nosili nacistické znaky. Mnozí američtí představitelé, včetně tehdejšího viceprezidenta Bidena, v něm však viděli příležitost, jak vytrhnout Ukrajinu z livu Ruska a podkopat Putina. Vysoce postavení američtí představitelé, včetně vysoké úřednice ministerstva zahraničí Viktorie Nulandové a velvyslance USA Geoffreyho Pajeta, aktivně radili hnutí, které v roce 2014 provedlo státní převrat, a vtrhlo do ukrajinského parlamentu. Titíž američtí představitelé se podíleli i na jmenování nové vlády. Putin okamžitě podnikl kroky proti rostoucímu americkému vlivu na svých hranicích. Jen několik dní po převratu Rusko napadlo a záhy anektovalo Krym. Rusofilní Ukrajinci ve východním Donbasu následovali jeho příkladu. Zatímco Putin veřejně řekl donbaským silám, aby hledali diplomatické řešení svých nároků a menší představitelé, včetně tehdejšího ředitele CIA Johna Brennena, tlačili novou ukrajinskou vládu k ozbrojenému konfliktu. Jak napsal Maté, Ukrajina se poté zvehla v plnohodnotnou občanskou válku. V následném konfliktu byly zabity tisíce lidí a miliony byly vysídleny. Zatímco Putin vydával hrozby, které nakonec přerostly ve válku, Spojené státy zpřísnili svou kontrolu nad Ukrajinou. Američtí představitelé, včetně Bidena, prověřovali jmenování a propouštění v Kijevě a podle Matea formovali personální obsazení a politiku následujících ukrajinských vlád, přičemž prostřednictvím CIA a NATO rozšiřovali svou vojenskou a zpravodajskou přítomnost na Ukrajině. Spěryho článek ze 17. dubna mění naše chápání jednoho z nejznámějších a nejdůslednějších příkladů amerického vměšování, Bidenovi hrozby z prosince 2015, že zadrží pomoc ve výši 1 miliardy dolarů, pokud Ukrajina nepropustí svého nejvyššího prokurátora Viktora Šokina. Dlouho bylo známo, že Šokin zahájil několik vyšetřování Burisma Holdings, korupcí prolezlého energetického gigantu, který platil Bidenovu synovi Hunterovi miliony dolarů. Poté, co byl Šokin propuštěn, tato vyšetřování skončila. Poté, co to kvít pro quo vyšlo najevo, Obamova administrativa prohlásila, že Biden pouze plní politická přání naší vlády a jejich evropských spojenců. Ze spíry ho zpráv však vyplývá, že Spojené státy v měsících před Bidenovou hrozbou žádné takové obavy ohledně šoky na neměly. V memorandu z 1. října 2015, které schrnuje doporučení meziagenturního výboru pro politiku na Ukrajině, se uvádí: Ukrajina dosáhla dostatečného pokroku v programu protikorupčních reform, aby to ospravedlnilo třetí úvěrovou záruku. Spirit také uvádí, že jeden z Bidenových poradců byl v této době postupem svého šéfa obzvláště překvapen. Erik Ciramel. Dne 21. ledna 2016 poslal velvyslanec Paet e-mailem Ciramelovi a dalším poradcům Bílého domu článek z ukrajinského tisku. Americká úvěrová záruka podmíněna šokinovým odvoláním. Jejda, odpověděl Ciramela. Nespomínám si, že by se to propouštění objevilo na našem setkání s nimi, řekl s odkazem na dřívější schůzku v Bílém domě, kterou pořádal s nejvyššími ukrajinskými zástupci. Zákulisí, které Spíry vynesl na světlo, nabude nového významu o tři roky později kdy Ciramela vyvolal první impeachment Donalda Trumpa stížností na to, že se prezident údajně snažil podmínit pomoc Ukrajině oznámením, že se v této zemi zabývá korupcí Bidenovy rodiny a také dobře zadokumentovanými snahami Ukrajiny zasahovat do voleb 2016 na podporu Hillary Clintonové. Spiriho reportáž naznačuje, že Bidenův impeachment byl součástí snahy zakrýt Bidenovu snahu zachránit svou rodinu před zákonem. Tato strategie by možná fungovala nebýt podivné hříčky osudu, kdy se na povrch dostal notebook Huntera Bidna, zanechaný v opravně v Delaware, který podrobně popisuje obchodování s vlivem jeho rodiny na vysoké úrovni. Stejně jako Ukrajina, středně velká země na druhém konci světa se hrála klíčovou roli v našich volbách v letech 2016 a 2020 a slibuje to tež i v roce 2024. Na první pohled se její významnost zdá být úžasná. Mate a Spiry nám mnohem podrobněji, než jsem zde schrnul, pomáhají pochopit proč. Jejich depeše nejsou zdaleka posledním slovem. Budoucí reportáže budou nacházet dosud neobjevená fakta a poskytnou, jak lze doufat, jasný smysl minulosti, která se stává historií. Jak píše Maté? Při tvrzení, že brání Ukrajinu před ruským vlivem, byla Ukrajina podřízena americkému vlivu za nevyčíslitelnou cenu. Americká podpora Ukrajiny může být nutnou obranou proti Putinově agresi, je však také recidívou naší dlouhé a dnes již do značné míry zavržené historie podpory změn režimů ze zdánlivě ušlechtilých důvodů ve vzdálených choutech světa, jako je Guatemala, Irán, Jižní Větnam, Chile a další místa. Úkolem novinářů není toto napětí řešit, ale, jak to udělali Mate a spěry podrobně ho popsat bez obav a přízně, aby to mohli udělat i jiní. Následující článek z Aftershocku zpracoval portál Hloupý Honza, leč hloupého v něm není nic. Autorem je Alexander Tamanský. Titulek zní Nový Morgenthau v plán. V roce 1945 proběhl v USA vládní převrat. Po náhlé a záhadné smrti Roosevelta byl celý tým jeho nového údělu odvolán z funkcí, včetně ministra financí Henryho Morgentaua. Jehož plán, Morgentauův plán, byl vypracován po skončení druhé světové války se záměrem reformovat svět ku prospěchu amerických průmyslníků. Podle tohoto plánu se mělo zejména Německo, ale i celá západní Evropa pod dohledem amerických okupačních úřadů deindustrializovat a stát se převážně zemědělskými oblastmi, aby Volkswagny a Siemensy nepřekáželi Fordům a General Electric. Jenže američtí bankéři, kterým patřila americká centrální banka Fed s její tiskárnou emisí dolarů, nabídli hlubokému státu Česky státu ve státě. Jinou dohodu, která americkým bankéřům poskytla státní ochranu, Svaz meče a orla. Mimochodem, co se týče toho, kdo skutečně ovládá svět v básni naše všechno, již bylo dávno řečeno: Všechno je mé, řeklo zlato. Všechno je mé, řekl meč. Všechno si koupím, řeklo zlato. Všechno si vezmu, řekl meč. Jednoduše moc ve světě patří spojenectví zlata a ocely. Dokud byli bankéři schopni financovat stát, včetně hlubokého státu, byl model bankéřů vítán. Vytváření hodnot prostřednictvím tiskárny peněz podle Marshallova plánu, exportně orientovaným, průmyslově rozvinutým zemím, jako je Německo a Japonsko. Mohli američtí bankéři vytisknout řádově více dolarů, než kdyby ty taj země byly čistě zemědělské? Jakmile Deep State pochopil, že emisní zdroj amerických bankéřů se vyčerpal a že potřebuje alternativu a nový způsob tvorby hodnot, došlo na reinkarnaci starého Morgantawa plánu, který se s ohledem na nové okolnosti stal nevyhnutelným. Ale nejdříve si řekněme něco o Marshallově plánu jako protipólu plánu Morgentaua, podle kterého západní Němci a o něco málo později Japonci získali nejen americké patenty, technologie a investice, ale i americký trh. Až do roku 1960 byl svět šokován zprávou, že Německo donedávna v troskách s dočista vyvezeným průmyslovým vybavením a dokonce i v ořezané podobě bez NDR se dostalo na třetí místo ve světovém HDP po USA a Sovětském svazu. A o málo později jej na čtvrté místo zatlačilo Japonsko, takzvaný německý a japonský ekonomický zázrak. Ale zázrak to samozřejmě nebyl německý či japonský, ale čistě americký – protože pokud by byl přijat v plán místo Marshallova plánu, v západním Německu by se pravděpodobně vyrábilo nejlepší pivo a klobásy na světě, ale všechno, co zbylo z automobilového, leteckého, chemického, radiotechnického a dalšího špičkového německého průmyslu, by spolu s inženýry, dělníky a vybavením kompletně, nikoli částečně podle Marshallova plánu, by navždy odešlo do USA a už by se nikdy nevrátilo. To, co se nyní odehrává v západní Evropě, je návrat Morgentalovu plánu, protože Marshallův plán se již dávno vyčerpal. Nejenže se vyčerpal zdroj emise dolarů, ale vyčerpaly se i veškeré možnosti distribuce dolarové inflace. Aby se udrželo financování hlubokého státu na stávající úrovni, je zapotřebí tisknout dolarů stále více a více. Od tu se také bere zběsilý růstežní kapitalizace amerických firm v posledních letech. Hlavní dolarová bublina, do které americké měnové autority schovávají dolarovou inflaci. Jenomže nezbytnou podmínkou Morgentavova plánu, stejně jako Marshallova plánu, byla velká válka v Eurázii nebo alespoň v Evropě. Bez druhé světové války by nebylo možné vyvést z Německa inženýry i s vybavením, ale nekonala by se ani konference v Bretton Woods. Takže válka je nezbytná pro přeformátování světa ve prospěch tentokrát již amerických průmyslníků, nikoli amerických bankéřů, ať už ve formě druhé světové války nebo speciální vojenské operace. Odtud i nedávné hlasování v dolní komoře kongresu, kdy většina, včetně značné části republikánů, hlasovala pro válku, to jest pro její pokračování. V Evropě peníze a zbraně pro Ukrajinu, na Blízkém východě peníze a zbraně pro Izrael a perspektivně i na Dálném východě peníze a zbraně pro Tajvan. Takže podle nového plánu Morgentaua mají přední evropské společnosti přesídly do Spojených států, mnohé z nich už částečně přesídlili. Německo a Francie postupně klesají na úroveň Řecka nebo ještě lépe pro Ameriku změnili se na Ukrajinu. Proti Číně budou brzy vyhlášeny různé sankce, důležité je najít stát, sankce se vždy najdou, po kterých Čína ztratí trhy ve Spojených státech, v Evropě a kdekoliv jinde, kde budou trhy ostatních satelitů Hergemona. Následně proběhne přerozdělení světového trhu ve prospěch amerických průmyslníků se současným zhroucením dolarového systému, kterého nebude žádná škoda, protože kromě strát, bublin a inflace z něj už nezbylo nic. Samozřejmě tiskárna může jít dál, ale jen s nulovým výsledkem. Kolik toho vytiskne, tolik toho znehodnotí inflace. Nový v plán je samozřejmě parádní, ale zůstává několik otázek. Za prvé, pokud v Rusku přetrvá putinovský režim, jak zabránit tomu, aby se zbylá polovina deindustrializované Evropy, ti, které si Amerika nevzala nebo nechtěli opustit svou vlast, nepřeorientovala na Rusko? Zde by se mohla historie opakovat. Ve druhé polovině 40. let byla ve schudle západní Evropě popularita Sovětského svazu a místních komunistických stran natolik vysoká, že stačilo málo, a Francie a Itálie se mohly vydat na podobnou cestu jako Jugoslávie pod vedením Tita. Za druhé, pokud se nenajde řešení prvního bodu, a ono se opravdu nenajde, pokud se nedopustíme hrubých chyb, obnova exportně orientovaného amerického průmyslu nebude mít smysl. Eurázie bude patřit Rusku a Číně, a spojené státy s nimi budou muset tvrdě bojovat o Latinskou Ameriku a Afriku. Za třetí, ani bychom nepočítali s prvními dvěma body, USA budou stále muset splnit další bod. Zničit značnou část své střední třídy. V opačném případě by vysoké průměrné platy éry spotřební společnosti neumožnili sformování společnosti výrobní jedné z hlavních vnitřních podmínek pro tvorbu exportně orientovaného průmyslu. Předpokládejme, že si Spojené státy s tímto bodem poradí. Potom je tu však ještě čtvrtý bod. Budou-li americké průměrné platy sníženy na úroveň světového průměru a přitom se udělá nic s bezpečností na ulicích amerických měst a s návratem ke tradičním rodinným hodnotám, mnozí inženýři neamerického původu odejdou zpátky domů nebo jednoduše do jiné země. Čína a Indie již na začaly nakupovat inženýry a odborníky po celém světě, nejen v USA. Kde si jsem četl, že v Silicon Valley je asi 70 odborníků neamerického původu. Číňané, Indové, ruskojazyčného původu z bývalých sovětských republik a tak dále. No a nakonec pátý bod. Po vyčerpání emisních zdrojů amerických bankéřů se stemnělou a stichlou divadelní politickou scénou nese těžký elektrizovaný vzduch a hledištěm se nese ozvěna Bolívar nevydrží dva. Nejen divákům, ale i autorům tohoto představení již dávno došlo, že snižování se dotkne nejen nejatých vrcholných manažerů a ředitelů, nýbež i samotných elit. Řezána budou vlákna živé tkáně samotné moci, složené z velmi vlivných ekonomických, politických a byrokratických klanů. Dějiny znají pouze dva způsoby redukce vládnoucích elit, buď cestou represí nebo cestou občanské války s následnými represemi. Jiné humánější způsoby krácení elit lidstvo dosud nevymyslelo. Ve dvou svých posledních filmech jsem odvyprávěl historii dolaru a dolarového systému včetně toho, proč ve Velké Británii a USA vznikl soukromý bankovní systém, kdežto v Rusku od dob Kateřiny Veliké systém státní. A další video o tom, proč v USA od poloviny 20. století dochází k postupné technologické degradaci. A teď tu mám AE News. Jediný přeživší z Kellnerova zříceného vrtulníku na Aljašce po třech letech promluvil na americké televizi, co se dělo po pádu helikoptéry. Petr Kellner chodil okolo trosek stroje, potom někam odešel a dispečing podivně prodlužoval přivolání pomoci po dobu osmi hodin. David Horvát popsal poslední okamžiky českého miliardáře svědectví přináší více otazníků než odpovědí. Americká televizní stanice Alaska New Source přinesla po třech letech naprosto nečekaný a exkluzivní rozhovor s Davidem Horvátem, českým snowboardistou a jediným přeživším ze zřícené helikoptéry Petra Kelnera na aljašském ledovci Kník. V důsledku nehody, ke které došlo 27. března 2021, zahynul nejen český miliardář, ale i další čtyři lidé. Horvát byl osobním přítelem Petra Kelnera a v rozhovoru popsal americké stanici okamžiky, které se odehrály po pádu helikoptéry, která narazila do štítu pohoří Čugáš na Aljašce. Naše redakce v březnu 2021 přinesla zásadní článek o nehodě a upozornili jsme na možné podivnosti a souvislosti, protože jen krátce předtím ve stejném typu helikoptery zahynul jeden z nejbohatších francouzů, šéf a majitel francouzského zbrojařského a leteckého konglomerátu Dessault Group Olivier Dessault. Tehdy v roce 2021 jsme měli podezření, že něco ve smrti Petra Kellnera nehraje a rozhovor s Davidem Horvátem naše podezření nyní nejen oživil, ale především prohloubil. Svědectví Kellnerova přítele totiž odhaluje bizarní souběh událostí. Na jehož konci možná největším zabijákem nebyl pád helikoptéry, ale mráz a především dlouhý čas. Horvá totiž vypověděl, že Petr Kellner byl jediný, kdo byl po havárii schopný chůze a pohybu. Podle svědectví sjížděl pozadku ze Svahu hory po sněhu směrem k troskám helikoptéry v Užlabině. Kellner musel při nárazu helikoptéry vypadnout ze stroje, což je možné, pokud se stroj ze svahu kutálel, jak vypověděl David Horvát. Kelner se držel za hrudník, je možné, že měl zlomená žebra a mohl být ze všeho v šoku, takže nereagoval na volání Davida Horváta o pomoc, který byl uvězněn v sedačce v helikoptéře bezpečnostními popruhy. Kelner při ze svahu sjel pozadku k helikoptéře minulý a někam odešel. David Horvát uvedl, že neví, co Petr Kellner spatřil nebo uviděl, že nereagoval na jeho volání o pomoc a odešel od helikoptéry. Horvát zůstal v helikoptéře uvězněn celých 8 hodin, než přiletěli záchranáři. Horváta zachránil zřejmě to, že byl připoután bezpečnostními pásy. Ovšem to, že Kellner chodil okolo a dokonce sjel po zadku po sněhu ze svahu hory, to ukazuje na to, že mohl přežít, kdyby pomoc přiletěla dříve. David Horvát, jediný přeživší a třetí člen české výpravy, žaluje Tordilo Mountain Lodge s tím, že chata měla povinnost sledovat vrtulník, který patřil společnosti Soloj Helikopter z Vosly a že nejednala zodpovědně poté, co sledovací zařízení ukázala, že vrtulník se nepohnul a nikdo se skupině více než hodinu nehlásil. Mluvčí chaty v e-mailu odpověděla, že se společnost nebude k žalobě vyjadřovat a místo toho poukázala na svou právní odpověď na žalobu. V odpovědi na žalobu se uvádí, že chata po zjištění problému kontaktovala třetí stranu a že tato třetí strana lhala personálu chaty o situaci a tvrdila, že vrtulník je na cestě zpět. A to byla samozřejmě lež. Horvát, český snowboardista, říká, že skupina přátel začala den heliským pozdě. Skupina byla pravidelnými návštěvníky Tordillo Mountain Lodge, které se nachází asi 60 mil severozápadně od Anchorage přes Cook Inlet. Chata uzavřela smlouvu se společností Soloy na služby vrtulníků. Byla to opravdu dobrá parta, celý den se usmíváme, řekl Horvát. To je jako perfektní den pro heliboarding, pro snowboarding, pro užívání si prašanu. Horvát je zkušený snowboardista, který s českým miliardářem Petrem Kellnerem procestoval celý svět, aby našel ty nejlepší sněhové podmínky. Aljaška je specialita, mají nejstrmnější kopce a sníh se drží na horách, takže tam nejsou laviny a není tam tak velký problém s tímto druhem škod, řekl Horvát. Skupina se vydala na tři nebo čtyři výlety a nakonec našla krásné počasí, takže se zdržela do pozdních hodin, aby si užila den. Podle Horváta se zdálo, že k havárii došlo okamžitě a to ve výšce asi 5,5 ,5 tisíce stop, přičemž vrtulník se poté zřítil z kopce ve výšce 800 nebo 900 stop. Neexistuje žádný federální zákon, který by stanovil, jak často se musí provozovatelé heliský hlásit lyžařům a pilotovi, ale oborové standardy, stanovené Národní asociací Heliský US, do které chata patří, vyžadují zahájení nouzových plánů, pokud se nikdo neozve nebo se vrtulník nepohne po dobu jedné hodiny. K určení polohy vrtulníků i ve velmi odlehlých oblastech se používá řada GPS a rádiových sledovacích zařízení, kterým se říká sledování letu. NTSB se domnívá, že vrtulník narazil do terénu asi 15 až 20 metrů pod vrcholem hřebene. Dodávají, že trosky po havárii spadly asi 500 stop, což je cirka 152 metrů dolů od vrcholu hřebene. Po dobu delší než 30 minut nedošlo k žádné komunikaci mezi vrtulníkem ani k pohybu zaznamenanému sledovacími zařízeními. A podle zprávy Národního úřadu pro bezpečnost dopravy by bylo rozumné, aby letecká chata v tomto okamžiku aktivovala svůj plán reakce na mimořádné události. A to navzdory závěru ve zprávě, že žádný jasný důkaz nenaznačuje, že došlo k nehodě. Neznámá třetí strana nahlásila, že kelnerů vrtulník je již na cestě zpátky, zatímco jeho trosky leželi na svahu hory. Zpráva NTSB vyní z nehody chybu pilota, který podle ní nedokázal adekvátně reagovat na situaci, kdy se objevila bílá tma. Horváth řekl, že mu po nehodě začala být zima. Začal si třít tělo, aby se zahřál. V dálce slyšel jiný vrtulník, ale žádný neviděl. Horvát rovněž řekl, že se snažil myslet pozitivně. O několik hodin později prý vrtulník už uviděl a věděl, že ho pilot zahlédl. Pak usnul a probudil se v nemocnici. Kvůli omrzlinám mu muselo být amputováno několik prstů na levé ruce. Horvát říká, že ho v těchto dnech bolí jezdit na snowboardu. Říká, že je opravdu naštvaný kvůli tomu, co se stalo. Největší záhadou je tzv. třetí strana, která lhala základnové chatě, že vrtulník s kelnerem se již vrací. V reportáži nezaznělo, kdo je tou třetí stranou, ale podle našich informací má jít o řízení letového provozu Aljašky a to buď o licencovanou soukromou firmu nebo přímo o Federal Aviation Administration, čili Federální letecký úřad. Pokud řízení letového provozu vidělo na radaru Kellnerův identifikační transponder letící helikoptéry, která ale ve skutečnosti již byla zřícená, tak to znamená, že nějaký jiný vrtulník simuloval transponder Kellnerovi helikoptéry. Jinak nelze vysvětlit proč by řízení letového provozu hlásil, nebo dokonce úmyslně lhalo, že vidí na radaru kelnerů vrtulník vracet se chatě v době, kdy helikoptéra už ležela rozmácená na svahu ledovce. Mezi mrtvými jsou dva obyvatele Aljašky, jeden muž z Koloreda a dva obyvatele České republiky. 38-letý obyvatel Jernwoodu Sean McManamy, 33-letý obyvatel Anchorage Zachary Russell, pilot stroje, 52-letý kolorecký vůdce na helisky Gregory Harms, 50-letý občan České republiky Benjamin Laroche a 56-letý Petr Kellner, který žil v České republice a v době své smrti byl nejbohatším mužem v zemi s odhadovaným majetkem 17,5 miliardy dolarů. Kellner měl podle všeho jen lehčí zranění a jako jediný mohl chodit okolo trosek. Kdo usiloval o zdržení vyslání záchranářů? Rodina českého miliardáře stále žaluje majitele vrtulníku, tedy firmu Soloy, dále chatu a také nejmenovanou třetí společnost. Tou je podle všeho právě řízení letového provozu kvůli jehož nepravdivé informaci o tom, že se helikoptéra jí z ledovce vrací, došlo ke spoždění záchranných prací o celých 8 hodin, nebo jde o soukromou firmu s licencí FAA. Nelze vyloučit, že federální orgán je v tom zřejmě nevině. Hlásil z radarů prostě to, co tam viděl, tedy helikoptéru s transpondérem hlásícím se jako Kelnerova helikoptéra letící zpátky chatě. Tak proto v reportáži tato strana není jmenována a věc se stále vyšetřuje. Letový provoz na Aljašce totiž spravují soukromé subjekty, které mají licenci FAA pro řízení letového provozu, a tak se podle všeho jedná o viníka, který je skrytý někde ve spletenci soukromých firm, federálních úřadů a nějakého třetího aktéra, který letěl si nějakou helikoptérou hlásící se jako ta Kellnerova. Prostě vyšetřování na místo vysvětlení, co se stalo, přináší jen další záhady. Celé to prostě působí dojmem, že někdo chtěl zdržet přílet záchranářů na místo nehody co nejdéle. Uvědomíme-li si, že Kellner jako jediný chodil okolo helikoptéry, tak je velmi pravděpodobné, že kdyby záchrana netrvala 8 hodin, že by tuto nehodu prostě přežil. Svědectví Davida Horváta je tak naprosto klíčové, ale vnáší do věci více záhad než vysvětlení. Jako předposlední příspěvek mám před sebou komentář Štěpána Chába, který je doplněný fotografií MPA, tedy Markéty Pekarové Adamové. Exekuce na Ukrajince a nepatřičné národovectví Právo na sebeurčení je pro západní společnost svaté. U pojmu menšiny už začínáme redukovat jejich počet na jednotlivce. Protože každý má právo na své osobní šílenství a my bychom jej v jeho lunatických dimenzích neměli omezovat. Z toho úhlu pohledu právo chtít žít ovšem začínáme trochu obcházet. Ukrajince, kteří prchli před válkou i válčením, začínáme rétoricky řadit do dobičáků a odvážet na frontu. Ukrajina od 1. června zavádí novotu. Kdo z Ukrajinců si bude chtít zažádat o nový pas, musí si zajet na Ukrajinu. Na konzulátech jim nebudou pasy vydávané, v tu chvíli se pro nás stanou neobčany a my je nejspíš vyhostíme. A na Ukrajině takového neposedu ukrajinského čeká odvodová komise a jednosměrka na frontu. Hynout za naši demokracii a klid na dotační kapitalismus bez kapitálu. Váhal bych, kdyby před dvěma roky v Dubnu nebyly na stole při Ruska s Ukrajinou v Turecku podmínky míru. V podmínkách bylo, že se Ukrajina stane neutrálním státem, který se nebude šplhat do mezinárodních vojenských spolků, zredukuje svou armádu, nebude mít na svém území žádné zahraniční vojenské základny. To vše s mezinárodní garancí velmocí napříč globem. Řeči o tom, že Ukrajina má své právo na sebeurčení, jsou dokonale liché. Nemá. Musí brát ohled na sousedy a jejich bezpečí a zájmy. Vlastní sebeurčení neznamená záchvat slepecké arogance, což platí jak v mezinárodní politice, tak u progresivních jedinců té naší reality s oddělení psychiatrické léčebny. Kdyby se, dejme tomu, Česká republika politicky přimkla k Číně, to bychom viděli, jak nás sousední státy proženou přes sankční seznamy, však se podívejte na Slovensko a Maďarsko, dříve i Polsko, žádné v uvozovkách nepřátelské mocnosti se nepřimkly, přesto jsou a byly pod palbou Bruselu a jeho regulérního dotačního vydírání a sankcionování. Kdyby se ku příklad Mexiko přimklo k ruské nebo čínské politice, Spojené státy by ho s úctyhodnou rychlostí vrátili na vyšlapanou cestičku svého vlastního podolku. Tak to prostě je. Mezinárodní vztahy, které vedou ke stabilitě, když se takové vztahy nabourají, vedou k sankcím, k válkám. Kdo je nectí, je slepec. Kdo je nebuduje, je vůl. Kdo je nabourává, toho bychom měli odeslat na vyšetření. Musíme pomoct Ukrajině i v oblasti, kolem které politici chodí jako kolem horké kaše. Proto navrhuji, abychom začali řešit, jak vyslyšet volání Ukrajiny a dostat její boje schopné muže zpátky do vlasti, napsal na Twitteru poslanec TOP Ondřej Kolář, národní hrdina boje proti Ricínu. Cíl je jasný, dodat futr. Okamžitě, bez meškání. Ukrajině dochází. Množí se jen mrtví zvrzačení a bezkončetin. A také dluhy, které vznikly na konto toho, že Ukrajina vyhraje a aby vyhrála, potřebuje stovky tisíc těch, kteří budou zabíjet a nechají se zabíjet. Za kolářem stojí i předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová, jak vyjevila v partii na CNN Prima News. Proto chci, abychom se tím i přes náročnost, kterou to sebou nese, zabývali transparentně, bez nepatřičného národovectví a s jasným úmyslem Ukrajině pomoci, sdělila předsedkyně národu i Ukrajincům přes hlásné trouby CNN Prima News. Nepatřičné národovectví. No já se asi zvencnu, jaké národovectví. Pro TOP 09 je to dobré předvolební téma. Zviditelní se, ukážou na sebe, bude se o nich mluvit, baví je to politické téma posílání lidí na jatka. Však proto vyhodili Helenu Langšádlovou, neuměl si najít téma a jít po něm jako bulldog. Teď téma mají a budou okolo něho chodit jako rozdychtěný pes kolem feny. My ale nedopustíme, aby nás ODS spolkla. Máme viditelné politiky, jako je třeba Luděk Niedermayer nebo Ondřej Kolář, kteří dokáží nahlas prosazovat své názory. Ondřej Kolář například přišel s iniciativou, abychom Ukrajině pomohli s navracením mužů upechlíků, kteří jim chybí v poli, řekla Pekarová v rozhovoru pro novinky. Jak vidno, mají viditelné politika, třeba Ricínového Koláře. A ten má své téma. Politické, předvolební. Dá se ten cynismus smrti ukázat křiklavěji? Aby TOP 09 měla o pár hlasů víc, pošle umírat lidi na frontu naprosto idiotské války velmocí a ani nemrkne. Jde o hlasy, o viditelnost. V této souvislosti je dobré zabrousit devět let zpátky, kdy celou Evropou znělo, nemůžeme přece posílat uprchlíky do zemí zmítaných válkou. Ze Sýrie prchali, z Afghánistánu, z Libie. Tam se bojovalo a stále bojuje o budoucnost tamních zemí. Vracet mladé brance jim ale nebudeme, to by bylo nehumání. Jaké pokrytectví, když se teď vážně uvažuje o tom, že Ukrajince do masomlinku poslat můžeme. Ba je to naše morální povinnost. Teď se trochu strapním, ale rád. Hovno je to naše morální povinnost. Naše morální povinnost, morální povinnost celého světa bylo a dosud je, aby se konflikt zastavil ne aby se prodloužil a aby se jeho zrůdnost obohatila o další a další tisíce mrtvých a zmrzačeních. Stejně jako migranti z Afriky a Blízkého východu odhazovali na hranicích Evropy své pasy, protože to pro ně byla evoluční výhoda, musíme této výsady dopřát i Ukrajincům, kteří nechtějí spáchat sebevraždu svou národností. Politika válčení do posledního Ukrajince nabrala takové obrátky a stala se až pekelně cynickou a zlou. Pán Bůh nás za tohle nepochválí a svatý Václav, i kdyby za nás orodoval od rána do noci, nebude oslyšen. Ukrajinci, utíkejte z toho půlnočního království, pechejte dál někam, kde vládnou lidé, ne stvůry. A na závěr, tu mám novinky. Tedy ten pochybný server, aby bylo jasno. Ty píší, že budoucnost povinné výuky Němčiny na základních školách pořád je v nejistotě. O tom, zda se bude nadále učit na základních školách druhý jazyk povinně, bude rozhodovat široká veřejnost a konečné slovo bude mít minister školství Mikuláš Beck ze stanu. Národní pedagogický institut žhavé téma odborné diskuze o změně rámcových vzdělávacích programů nerozčísl a další poradní slovo bude mít anketa, do které se mohou na stránkách institutu zapojit odborníci, učitelé i rodiče. Druhý jazyk je věc, kterou předkládáme k veřejné diskuzi. Je popsáno, co se má dít v prvním a druhém jazyce a to, jestli má být druhý jazyk povinně volitelný jestli ho musí škola nabízet za všech okolností anebo jen žákům, kteří o něj mají zájem. To je na veřejné diskuzi a politickém rozhodnutí, uvedl před časem šéf Národního pedagogického institutu Ivo Jupa. Nad přístupem institutu se podivoval bývalý minister školství Robert Plaga, tehdy za ano, který revizi učiva zahájil. Národní pedagogický institut by měl představit, jakou z variant preferuje, aby schopen si ji na datech obhájit. Finální rozhodnutí pak je samozřejmě kombinace odborného a politického, řekl novinkám. Podle současného šéfa rezortu však bude třeba se vypořádat ještě s dalšími otázkami. Uvidím, jaký bude průběh té veřejné debaty. Musí ale být i diskuze o tom, které jazyky budeme nabízet, jak zajistíme možnost návaznosti výuky na středních školách, přiblížil. Musíme si položit otázku, jestli má o nabídce rozhodovat to, že v pedagogickém sboru existuje kvalifikovaný učitel ruštiny z minulých časů, anebo to, co se více hodí dětem do dnešního světa. Podle něj by měla mít hlavní prostor Němčina, francouzština či španělština. Data České školní inspekce ukazují, že němčinu se na druhém stupni základní školy či víceletých gymnázích učilo v minulém školním roce na 230 tisíc dětí, dalších asi 60 tisíc ruštinu a asi 9 tisíc francouzštinu. Podle šéfa asociace ředitelů základních škol Luboše Zajice by měl být druhý cizí jazyk nepovinný, přičemž by ale školy měly mít povinnost jej nabízet. Bylo by to lepší v tom, že žáci, kteří mají problém s prvním jazykem, mnohdy i mateřským jazykem, by se zdokonalovali v prvním cizím jazyce, aby se jim slušně domluvili, protože s angličtinou se dá skutečně slušně domluvit všude v Evropě. To je lepší, než když nebudou umět ani jeden cizí jazyk pořádně. Chyba by to však byla podle lingvistky Olgy Nádvorníkové z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Pokud by byl druhý cizí jazyk nepovinný, na mnoha místech zcela zanikne. A je to absurdní, protože dva hlavní směry revize mají za cíl rozvoj kompetencí a přípravu pro budoucnost a snižování socioekonomických rozdílů mezi dětmi. Zrušení povinnosti je proti oběma hlavním cílům. První potíže by podle ní nastaly na venkově, kde už nyní je problém sehnat učitele a rodiče, tam i těžko zajistí kurzy. Podle výzkumů by to zasáhlo zejména Karlovarský a Ústecký kraj, kde to ale právě pro tyto děti znamená výhodu. Pokud se alespoň na základní úrovni seznámí s Němčinou, nebudou se bát, když dostanou nabídku jezdit třeba kamionem do Německa, vysvětlila. Díky základním znalostem jazyka se podle ní učí i jakýkoliv další cizí jazyk lépe. Himmel, Hergot Donnevete Krucajs Element Němčina. Řeknu vám, že nevím o nikom, kdo by se naučil cizí jazyk při povinné výuce na tož dva, ale vlastně tři, protože čeština je vyučována na tak mizerné úrovni, že je k béku číst písemnou komunikaci dnešních dětí a to též platí i o těch jen o málo roků starších. Stačí se podívat do čatů, či jak se těm diskuzním fórum dnes říká, a uvidíte hrůzu, o jaké se vám ani nesnilo. No schválně, Teď je mistrovství světa v hokeji a tak si nalovte některé z těch diskuzí a dozvíte se nejednou, že rozhočí pískali s Y, ačkoliv tam pískali čtyři chlapy. Zhoda podmětu s přísudkem to jim v případech větších než velkých vůbec nic neříká. Takže ano, povinné jazyky dva. Ten první jazyk český a ten druhý nechci každý zvolí dle své libosti. Přiznám se, že se mi dost příčí to, aby byla na našich školách povinná Němčina. Německy se tu už mluvilo a naši obroditelé bojovali za češtinu v zemi české. To platilo za starého mocnářství a ještě před ním a nakonec i potom. Teď by měli přijít noví obroditelé, aby češtinu uchránili před tím anglicistním przněním, a to vůbec nemluvím o tom, že by se lidé neměli například tu angličtinu učit. Když to vezmu kolem a kolem, tak v hovorové, ale i psané češtině zůstala z dob dávných spousta germanismů. Rusismů tu zůstalo minimum a skoro se dají spočítat na prstech jedné ruky. Ovšem, to, co je prováděno s češtinou, která je mimochodem indoktrinována anglicizmy stejnou dobu, jako měli ty rusizmy, je naprosto šílené. Takže ano když už se tak usilovně a místy i bez lubrikantu leze do zadku západu, učme se cizí jazyky, ale s rozumem a hlavně nechtě na prvním místě čeština. A intenzivně, ne s těmi inkluzivními úlevami, které vše jen przní. A ještě se vrátím k té lingvistce Olze Nádvorníkové z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, jak jinak, která říká, že pokud se alespoň na základní úrovni seznámí s Němčinou, nebudou se bát, když dostanou nabídku jezdit třeba kamionem do Německa. Ano, správně, není na to umět se zeptat, kde je záchod v nějaké německé montovně, nebo kopat krumpáčem, či točit kulatou lopatou. K tomu stačí umět německy něco ve stylu amerického otrokářství, masa bob. No ale nepředjímejme, Ovšem lze se důvodně domnívat, že to stejně nedopadne dobře, zvláště když si uvědomíme, že minister školství je ze stanu a šéf Národního pedagogického institutu je globalistický aspeňák Jupa. Jen jsem si vzpomněl na jednu starou hlášku. Optimista se učí anglicky, pesimista čínsky a realista se učí střílet. Někdo mi na tohle nedávno odpověděl, že realista to už dávno umí a už se také vyzbrojil. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.